Strana 20, cvičení 7, přečteme si zadání, vypočítejte písemně, takže odčítání a sčítání písemné desetinných čísel. Tak kam to budu počítat? Asi tady dolů, tady mám místo. Tak, úloha A, 8 celých 65 setin, mínus, znamenko tam musí být, nula celá a teďka desetiná čárka vždycky pod sebou. 9 desetin a když mám ta čísla zapsaná, doplním nuly tak, abych měl stejný počet desetinných míst. Tak, teďka to bude chtět pravítko. No, trošku ho mám delší. Takže potrhneme a já ho můžu takhle krásně zkrátit a potom ho budu používat za chvíli znova. Tak, písemné očítání ze spoda nahoru a kolik chybí do 0 a kolik chybí do 5? 5, 9 a kolik chybí do 6? Nejde, do 16, 7, pozor, desetinou čárku obsat, a teprve teďka pokračuju. Vrátím jedna a kolik chybí do osmi? Sedm, takže sedm celých sedmdesát pět setin. Jdeme na to sčítání. Tři celé dvacet pět setin plus, to se znamenko nepíše, nula celá desetiná čárka pod sebe. Čtyři desetiny Doplníme, aby jsme měli stejný počet desetinných míst, potrhneme, sčítání říkáme plus 0 plus 5 rovná se 5, 4 plus 2 rovná se 6. Nezapomenu na sepsání desetinné čárky 0 plus 3 rovná se 3. 3,65. Tak. Někdo si říká, že už to pochopil, ještě zkusíme společně Bčko. Tak zase odčítání. 14,15 Odčítání minus, 0, ,00. pozor, nezačnu psát tady. Musím mít desetinou čárku pod sebou. Takže takhle jednotky pod jednotky 0,26 cetin. Tady nuly žádné nedopisují zepředu, to se nedělá. No a počítáme. Odčítání, že jo, 6 a kolik chybí do 5, nejde, takže do 15, to je 9. Vracím, 3 a kolik chybí do 1, nejde, do 11, 8. Desetina čárka, vracím, 1 a kolik chybí do 4, 3. Do Nula a kolik chybí do jedny? Jedna. Třináct celých setin. No a ještě jeden příklad si ukážeme společně. Osmnáct celých setin plus, a zase pozor, 0, celá, nezačínám tady, tady desetinou čárku si radši napíšu napřed. A teďka 0,35. celá setin. Je to sčítání. Já si to pořád říkám, abych nezapomněl, co mám říkat. Takže sčítání plus 5 plus 9 rovná se 14, čtyřku napíšu, jedničku přičtu k vyššímu řádu, 1 plus 3, 4 plus 1, 5, desetiná čárka, nezapomenout, 0 plus 8, 8, 0 plus 1, 1. 18,54. Tak já si myslím, že jsem vám ukázal ty možnosti. No a C, -D, D, tak to zkuste sami. Na chvíli přerušte video, potom si porovnáme řešení. Tak máme, bez tak na to řešení, já se podívám nejdříve na to svoje, bezvadný, takže C, 8,26 byl první příklad a výsledek druhého 43,72 jo? Dobrý. D, 4,45 setin a poslední výsledek 11,13 setin. Máte? Bezvadný. Pokud trošku jste zaváhali, ono s tou desetinou čárkou někdy na to člověk zapomene, je potřeba to sepisovat, tohle to vám ještě jednou připomenu. Desetina čárka vždycky takhle pod sebou. Jinak, když to nebudete mít pod sebou, tak dostanete nesmysl. Takže na to, když si dáte pozor, tak si myslím, že to je zvládnutelné.